Morcinková, Badingová, Bobková. No, to ten uklízený pokoj. Sluníčko a prase. V okresním muzeu Brno-Venkov byla zahájena výstava prairijních indiánů. Expozice přibližuje kulturu severoamerických indiánů, kteří dnes žijí převážně v rezervacích. K vidění jsou také indiánské repliky indiánských oděvů a mnoho dalších předmětů. Pokoj? Vzorně uklízený pokoj. No. Nejlepší pokoj. Pohodový víkend přejí Andrea Říhová a Martina Maštovická. Hlavně, že máš moje brýle, co? To nevadí ty! A ten čaroděj červá za toho hnusného pasáka. No? A já jsem jen vedoucí. No, já jsem tvůj vedoucí poslán. Dobrý večer, jmenuji se Miloš Zeman. Jsem šéf sociální demokracie a premiér této země. Děkuji. Dobrý večer, jak všichni vidíte, já budu asi chirurg. Můj průměrný plat je 60 000 měsíčně. Já nechci. Tak taky nemám. Dobrý den, já jsem tady pojď. Tak taky nemáme. To neprávně hlídání nějakých protestů. Jsme Římanec. Mě je Řek a já jsem Říman. Asi ne. Co mě mají? Vypadá jak Adam. Martin, ty jsi měl si lísteček a mezi nohy. Hej, ty si tam lísteček, vole. A my jsme bezdáma. A musíme pana potanem ti světla. To jsi natočená. Co? Já jsem zaměstnaný. Víš, jak na pokoje. Miluska půjčila. Já, když se moc stejné. Tady tohle. Náš kamarád navlečí nám to na nohu. Už se jdeme spít. No to už kamarád. Vozíček, jo? Já už je dvojčas. Ať se koukej bez ním, paní. Ať paní, ty vejš, jak se vede, když tak padali furt, tak 8 lidí. Ještě ty balíčo. Jak padla i ložínka. Já jsem to... Ty teda prapačku. Já už jim nešel Ještě dá. Teď tam máte příbuzce. Vám, že tam... Bude mluvit, jak budeme si to dobře, děkujem. Jo. Jak máme jako scénku? Nevím. Máme. Takže, abychom zahájili dnešní večer. Kromě toho, že jste se sešli všichni v nových maskách, řečeno kteří si nasadili svůj spravedlivý obličej, tak dnes začíná vyhlášení dnešního slalomu. Celkové vyhodnocení bude potom tady na krbu, může si každý přečíst. A teď vyhlásíme celkové časy. Co se týká kategorie hoků, tak na 3. místě se umístil se, momentíček, třetí místo. Umístil se Martin Bahounec. 51,116. Takže prosíme, aby předstoupil. Ano, už předstupuje. A velký. A ještě dostanete? Ali Paša z Bagdádu právě předává dceru. Jeho krám jen kvůli tomu. Druhé místo v kategorii opět hoků získal Leon Mikejda s časem 47,6.
4. Měli bychom mi vypadit, ne? Odra, dej mi půjče. Já si musím pak vyprát. Děkuju. A třetí? Dobře, dáme mu první místo. Slalomu získal zástupce druhého družstva. Štábl Ondřej. Píska taky zapískám. Je to neuvěřitelné, že právě zástupci Teplých Končin zde dosahují takový výsledků. Je vidět, že opravdu můžeme naučit vyžovat každého. To. Kategorii dívek získala Šedecová Barča s časem 44,134. Pozor, to je podezřelá maska, to nevypadá spíš jako z našich Končin, tak dokonce z některých silnic. Druhé místo ve slalomu získala Anita Drongová s časem 44,122. Na nastupě Bibi Kučukata, je to vidět, severská se děte jde zapřed. Ani já. Pochodí to jedna. A první místo ve slalomu získala Jana Pálová s časem, pozor, 44,121. Pozor, vyrazila naší Končin najít sobě přijatelného ženicha. Přejme jí, ať se jí to podaří. S diplomem a cenou určitě bude mít větší cenu sama. To by bylo, co se týká sportovních výsledků. A ještě všichni víte, že se zde bodovalo, jak dokonalí jste uklízeči. Někteří z vás se tím budou celý život živit, někteří už mají dobrý náběh. Na prvním a zároveň jediném bodovaném místě se umístil pokoj číslo 13. Právě tak. Kolik? Žeměrata, nastupte. Vypadá to, že to tady je všechno. Ocenit nejen úklid, nejen vaše sportovní výkony, ale také výkony na poli hereckém. Všichni se zřejmě shodneme, že nejlepší herecký výkon podala trojice s názvem Saska. My bychom to pojmenovali spíše Kotel, ale budíš. Takže prosíme, aby ta trojice nastoupila. Pro ní už tedy nemáme diplomy. Ale máme pro ní věcnou cenu.